Lauri, když tohle čteš, tak už tady nejspíš nejsem. Jelikož mám problém s důvěrou, tak jsem o svých problémech nikomu neřekl. Ale už toho bylo moc a nedalo se to zvládat. Jediná myšlenka, která mě napadala, aby tohle peklo skončilo, bylo to ukončit. Vůbec si nic nevyčítej a v žádném případě nejsi ten důvod. Trápil mě můj vzhled. Přestala jsem jíst. Bojovala jsem se školou. Moje rodina mě nepodporovala a nezajímala se. Takže se na mě sebil velký stres. Děkuju za strávený čas s tebou a hlavně za ty úžasné zážitky. Ani nevíš, jak mě mrzí, že už nebudeme budovat další. Prosím, nikdy na mě nezapomeň. Vždycky na tebe budu z nebe dohlížet. Do života ti přeju jen to nejlepší a aby si byla šťastná. Taky doufám, že ti osud přinese nějakého parádního a hodného kluka, který tě bude milovat stejně tak, jako já. Mám tě ráda. Díky.